dobře, tak si s nimi odjedeš zpátky. S Němcem. Ty za hokam chceš? A ta strážka lokomotivy z Patry. Já si děláš. Jo, dobrý. To už to dáme, ale už nám dáme. Tady teď.
Jinak, když jsme byli na kolu policie z té strany, slyšeli, že tam policie a má to tu kolej, tak tady tam bych nějaká. To hlídat při první projezdě si nikde přesně se nic nehlou, že jo? Chceš obou stranu? Chceš obou stranu tu pásku? Mám samozřejmě, mám jako nízkou, střední, vysokou, ale furt to se sypá. Já jsem na začátku, když jsem si začal experimentovat, tak jsem dal trávu od modelce, ne? Tenkrát, ty byly první tři měly takový šestky, jako pěkný. Do dneška to místo, když fotíš, tak tam má se ta tráva leskne, jak když je z pastu. Já už to zkoušel lakem zalakovat, všechno. Ne? Je, jo. Dvě brovkou. Kus arkádu zámeckou pro modulovku. Jo, tak já se přiznám, že jsem tam byl jako, že jsem proběhl zámek, že jsme na ten most, na ten dřevěnej a na to. Jestli si chceš přijet zajezdit na té tečku pro změnu, tak přijet. To způsob přijet, bude tam stát. Jedu. Yeah.